Já vás naučím kázni! Vy se budete divit! Kolegyně, prosím vás, přestaňte tu kýlet, seberte se, vypadněte, nebo budu střílet. A nechte si svý řeči plánoucí, nech já jsem tady vedoucí. Důležitě koukám do vyjáře, vypadněte z mojí kanceláře a pracujte tak, jak je žádoucí, nech já jsem tady vedoucí. Já jsem vedoucí. Já jsem King, meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Já jsem vedoucí. Já jsem King, meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Důležitě koukám do diáře, vypadněte z mojí kanceláře a pracujte tak, jak je žádoucí. Hned já jsem tady vedoucí. Já jsem vedoucí, já jsem King, meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Já jsem vedoucí, já jsem King, meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Co ty ruce v kapsách? Stopněte si do pozoru, jak máte stát. Jak se stojí v pozoru? Marcelko, prosím vás, dneska už tady pro nikoho nejsem, jo? Kolegyně, prosím vás, co děláte? Pracuje se od 8:30. Jste jediná, kdo to pořád nechápe. Tak vypadněte, na co tady čekáte. Rád bych slyšel nějaký dobrý zprávy. Doneste mi někdo trochu kávy. Nebo bude peklo horoucí. Nebo já jsem tady vedoucí. Já jsem vedoucí. Já jsem King. Meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Já jsem vedoucí, já jsem King, meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Vedoucí, já jsem King. Pozoru, tak ty, máte u sebe trošku, tam je to vojáka vedím, jakého si, vymarte si! No co děláte, vojáku? Nechal by tě kolena! Dívám se do prvního patra! Tak viděli jsme toho dneska teda docela dost. Pojď.